když se dívám na náš nový závod, nemohu se ubránit dojetí a před očima se mi promítá obraz veškerého našeho úsilí, které jsme museli zvládnout. Když se pan Kurt Svoboda v roce 2004 rozhodnul založit vlastní lisovnu kovů, nikdo z nás si nedokázal představit, co budeme muset absolvovat, kam se za těch 10 let dostaneme. S odstupem vidím jasnou cestu. Veškeré naše kroky šly správným směrem, naše strategie se naplnila. Majitelé a management skupiny Svoboda nás vždy podporoval a díky jejich přístupu a porozumění jsme mohli investovat a rozvíjet se. Vybudovali jsme si tak pevnou a důležitou pozici ve skupině Svoboda a přispěli jsme dílem k tomu, že je skupina Svoboda velmi úspěšnou firmou na trhu. Výsledkem našeho úsilí je náš nový závod a tým kvalitních a spokojených lidí, který táhne za jeden provaz. Vždy jsme se snažili dosáhnout co nejlepšího výsledku, abychom dokázali přesvědčit naše partnery, že spolupráce s námi jim přináší výhody a jistotu. Naší silnou stránkou je inovativnost, flexibilita a stálá chuť do práce. Když vzpomenu na hlavní milníky, které nás posouvaly dopředu, musím se zmínit převážně o založení naší konstrukční kanceláře, vybudování naší nástrojárny a realizace prvního nástroje. Paralelně probíhal rozvoj naší lisovny kovů, inovativní systém údržby nástrojů. Všechny tyto milníky nám umožnily a umožňují dosáhnout vysoké úrovně produktivity, know-how a konkurenceschopnosti. Za vším vidím především naše zaměstnance, jejich obrovský kus práce, bez kterých by naše firma nikdy nemohla fungovat. V tomto slavnostním okamžiku bych chtěl za vše poděkovat majitelům, managementu a našim zaměstnancům. A je mi velkým potěšením, že jsem měl možnost být součástí celé historie naší firmy.